Děkuji, dámy a pánové. Děkuji, dámy a pánové. Musím vám jaksi s radostí oznámit, že jsem byl na vystoupení pro Krajany v Manchesteru a v Londýně a jsem naplněný naprostým optimismem, co dokážou Češi a Slováci, pokud se dostanou do relativně regulérního prostředí, protože jsem se potkal s mnoha lidmi třeba v hotelech, v recepci, ale šéfkuchaři, šéfbarmani, často jsou to Češi nebo Slováci, dokonce často vítězové britských soutěží na světové úrovni. A potvrdila se ta moje teze, že Čech a Slovák, když se dostane do regulérního prostředí, všeho nechá, stane se vynikajícím. Žádný tunely Blanky, o tom jsem si přečel, když jsem přijel zase. A teď jsem se dočet, tady jsme udělali opatření, aby se nesmělo ve sběrně vykupovat, lidově řečeno, to, co někdo ukradne, tak se mu nesmí dávat peníze v hotovosti, což je docela logický, že by to mohlo zabránit určitý míře zlodějny, protože se ty peníze musí posílat na účet a tím pádem je identita toho, kdo to dal do té sběrny, jasná. Ale hned po příletu jsem si přečet, že u nás už naši vymysleli, jak na to. Čili místo toho, aby to posílali na účet, tak vám dají ve sběrně směnku. Jako protihodnotu toho ukradeného vokapu případně dostanete směnku, anebo vymysleli druhou věc, že se to posílá všechno na jeden účet, to má nějaký Jarda a on to pak distribuuje. Tady je něco špatně, že my to furt vymýšlíme ohromně, jaksi zajímavě, inspirativně, ale na druhou stranu. Jako pokud člověk vyrazí ven, tam to dělají na tu správnou a mají úspěch, mají peníze a dělají nám tam dobrý jméno. Pojďme si dělat dobrý jméno i doma.